Dámy a pánové, nacházíme se na tomto krásném místě pouze jednu hodinu od Prahy a já bych vám rád představil tuto nádhernou nemovitost. Vítejte na zámku v Čechticích. Kompletně zrekonstruovaný barokní zámek z roku 1658. Skvělá dostupnost z dálnice D1 a méně než jednu hodinu z Prahy. Čtyřhvězdičkový hotel s maximální kapacitou 60 hostů. Vše na jednom místě. Hostiny, svatby, konference. Zámek umožňuje velké množství zábavy, jako je například tento kulečníkový sál. Dále tu mohou hosté využít kinosál, wellness, a pro milovníky vína je zde připraven úžasný vinný sklep. Zámek disponuje několika společenskými místnostmi, které se liší kapacitou a variabilitou uspořádání. Jsou zde konferenční místnosti, bar s otevřeným krbem, jídelna, restaurace a nespočet dalších salonů. Otázkou zůstává, pro koho je zámek vlastně určen. Budoucí majitel může pokračovat v hotelové činnosti, případně může zámek předělat na senior house, Alzheimer centrum nebo jiné zdravotnické zařízení.